Takže čau lidi, já vás zdravím u nového videa. Dneska je to taková informačka a týká se mýho kanálu. Já tady mám na papíře sepsáno, co všechno vám chci říct, je toho docela hodně, ale tady zabere nám to tak 10 minut víc. Navíc to bych to nepočítal a zase se jako vždy musím před dílem vysmrkat, protože jsem na to zapomněl. Takže omlouvám se. Tak a já jsem zpátky. A rovnou bych začal první věcí. Můžete si tady všimnout i tady, že tady mám náhledový obrázky. Hned vám to všechno vysvětlím. A začal bych u tady toho loga. Tohleto logo musíte mít 800x800 pixelů. A já vám dám do popisku videa odkaz na jednoho chlapa, nevím jestli to je kluk nebo chlap. A on vám zadará, rád to udělá. Takhle logo, tady tu horní lištu, nebo já nevím, jak bych to mohl nazvat, a třeba i náhleďáky. Já jsem se ho prostě zeptal, on řekl, že jo, tak mě udělal, no. Nebude vás to nic stát, takže proč mu nenapsat. Když se podívám na tu horní lištu, musí mít 248x1152, ale musíte mu taky napsat rozlišení obrazovky, takže když si tady kliknete právě na plochu, dáte rozlišení obrazovky a budete tady mít třeba 1440x900, tak mu to napíšete a on to podle toho udělal. Tak, už máme skoro 10 subů, no, nevím jestli to nám zroste. Dneska se můžete těšit na OMSI z mapy Ústí nad Labem s autobusem Škoda 21AB. A teď docela takový delší téma na povídání, nebo to můžu vlastně přeskočit. A ještě můžete ode mě očekávat tutoriály na OMSI, kde budou to komentovaný tutoriály. Neočekávejte tam to, že tam budeme jezdit nějakou linku, možná že třeba nějakou krátkou, třeba Grundorf nebo Ústí, nebo možná Prahu. A bude tam vlastně, popíšu vám, vždycky třeba si vyberu autobus Iris Bus Citybus, normálně, určitě všichni znáte. A ukážu vám, jak se ovládá, kde jaký jsou čudlíky a jaký kontrolky co ukazujou. Takže tak, já mám náhledáky jenom týhletý nový řad, co jsem natočil. A on si, co mi udělal, on teď tady mám dlouhý téma. Teď vám tady nabídnu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 her, který si můžete vybrat a já je pro vás natočím. Teď teda zůstanu pořád u OMSI. Jo, zůstanu u OMSI, to tu mám taky napsaný, ale trošku jiným smyslem. Takže první hra, kterou můžu natáčet, kterou můžu pro vás natočit, je Mafie 2. Tu normálně komentovaný let's play od začátku do konce, ale mě tam jedna mise nejde, takže nevím, jak to udělám. Pokusím se jí, když budete chtít tu hru, tak se vám ji pokusím natočit. Just Cause 2, to je docela hra na hodně dílů, nějak 30 dílů, přemýšlím. Když by měla každý díl, tak asi 15 minut nebo 20. Já s tou mojí natáčenlivostí, když to řeknu, to bude mít stejně 40 minut, takže to 30 dílů pro mě nebude. Teď tu máme hru Call of Duty Black Ops 1, ne 2, 1 to jsou. To taky klidně můžu, to jsem v podstatě dohrál celý, i když mi tam jedna mise trvala asi 2 dny, než jsem pochopil, co tam mám dělat. Pak tu máme Puzzle Quest, to je taková, prostě tam hrajete něco jako, nejsou to pucle přímo, ale já vám když tak hodím teď screen, ne teď screen, ale teď uvidíte možná screen toho, nebo nějaký krátký video. Uvidíte krátký video bez audia, teda s audiem, ale teda bez audia, jenom obraz. Pak tu mám Team Fortress 2, to je pro mě trošku neobvyklá hra, ani kámoši mi to nevěří, že to hraju, protože mám odehráno 4 hodiny jenom a na druhém tom profilu mám asi taky 4, takže moc dlouho jsem to nehrál, to taky můžem klidně natáčet. Pak tu mám Saints Row 3, od začátku do konce, bylo by to taky komentovaný. Pak tu mám Euro Truck Simulator 2, to by bylo tak, že na začátku bych kecal nějaký novinky, který bych si tady napsal zas na papír, třeba že mám 10 odběratelů, nebo co novýho se stalo, co se stane a tak dále. Takže to taky v podstatě by šlo. Pak tu mám Skyrim, ten
Jo, ještě jsem vlastně nedopověděl to Euro Truck Simulator, takže bych prostě na začátku kecal nějaký nesmysly, pak bych třeba jízdu z Prahy do Brna hodil do timelapsu, k tomu nějakou písničku zajímavou, která by se vám líbila, nebo která by, doufám, že by se vám ten timelapse s tou písničkou líbil. Pak ten Skyrim, to by bylo taky komentovaný, ono v podstatě všechno, pardon, asi všechno, co tu mám, by mělo být komentovaný. Pak tu mám Armu 2, nebo buď Armu 2, nebo Arma 2 Operation Arrowhead. Jo. Takže tak. No. Sledujeme se další, a to je OMSI. Pozor, já už natáčím OMSI, ale to je nekomentovaný let's play. A pokud budete chtít, tak ještě kromě těch tutoriálů bych přestal točit tady ty, co vidíte. Já teď ukazuju na monitor, což vám je úplně k prdu. Ty, co tady vidíte, takhle. Ty už bych nechal prostě bejt, nebo bych je dal, protože soukromí, to jak chcete, ale má to docela hodně slednutí, takže bych to nechal. Takže bych natáčel už všechny ostatní let's play, když tak řeknu, všechny ostatní let's play z OMSI bych natáčel. Všechny ostatní let's play z OMSI bych natáčel už komentovaný. A když tak bych si třeba vypnul zvuka, viděli byste normální jízdu, to bych se ještě rozmyslel podle toho, jak mě to napadne. Pak tu mám Far Cry 3, to nevím, jestli jak to půjde. No, půjde to rozhodně, ale nevím, jak mi to utáhne. Už jsem to zkoušel něco natočit a měl jsem na ultra nastavení všechno asi nějakých 30 FPS, takže to bych mohl zkusit, třeba když to dát na vysoké rozlišení a vysokou grafiku, tak to bude lepší. Pak tu mám Farming Simulator 2013, něco jako natáčí jeden člověk. Já vám jeho videa a kanál dám do popisku, abyste viděli, jak nějak ta hra vypadá, ale myslím si, že ji všichni znáte. Pak tu mám The Sims 3, to by mělo být asi tak, myslím si, že tu hru všichni znáte a to je všechno z těch her. Mě už nic jiného, co tady mám ve složce, nenapadá. No, Mafii 2 jsem říkal, takže asi tak. A do tu 2 se mi tady moc natáčet nechce, protože tu jsem dlouho nehrál a už si ani skoro nepamatuju, jak se hraje, ale to není důležitý. To už je asi všechno. Já doufám, kolik máme minut. O, 7, to je tak akorát. Ježíš, co jsem nechtěl. 7 minut je podle mě teda až dost. Tady ještě tak, když si kouknete na můj kanál, tak tady máte Dejsem Like, prostě na to kliknete a ukáže se vám stránka Facebooku moje. No, teď už mě nic nenapadá, takže mám prostě jenom na tady těch 6 videích, 1, 2, 3, 4, jo, dobrý, a tady jsem natáčel Cookie Clicker, to se můžete pak když tak podívat, v podstatě, no, takže asi tak se nechtěl. No, já jsem si zamknul tady ty videa, prostě nebudu říkat důvod, proč jsem to udělal. Tam má soukromá věc. A když byste to chtěli vědět, tak máte smůlu. Takže já se s váma pro tenhle ten díl loučím. Někdy kolem nějaký hodiny večerní, nevím jaký, když se mi to teda povede rychle uploadovat, tak někdy kolem 7., 8., no, někdy kolem 7. 8. očekávejte to video teda z Ústí nad Labem s autobusem Škoda 21AB s první nebo druhou sérií, to si ještě vyberu. A nebo bych mohl natočit na OMS, na tady těch, zatím nechám tady těch 6 let's playů jakoby plavat. Ne jako, že bych je nějak jakože smazal, ale prostě to udělám tak, že zkusím udělat ten tutoriál a když se vám to bude líbit, tak určitě můžu natočit i víc dílů, takže já s váma loučím. Já nevím, proč vždycky na konci dílu říkám, teda ne na konci dílu, ale proč vždycky říkám před koncem videa 10krát, už se s váma loučím, takže už se s váma loučím, už jsem to řekl po 11. A takže jo, když se tak koukám tady ještě nalevo, tak tady vlastně mají kanál tady a vlastně tam natáčí Farming Simulator 2013, takže to se můžete podívat, jo? Tady máte spousta videí. Takže, jak jsem říkal, no, loučím se s váma a uvidíme se večer.
Uvidíme se večer u komentovaného tutoriálu. Takže zatím čau.